Takže ahoj, já jsem Jacob a vítám vás u dnešního komentovaného replaye. Dnes tu nebudu sám, mám tu opět mého moderátorského kolegu, a to pana Firsta, tě zdravím Firste. Ahoj. Dnes tu máme na přenádhernou bitvu od Firsta právě s Leopardem na mapě kanál. Pozval jsem se ho sem, teď už ne kvůli tomu, aby mi pomohl s komentování, ale aby nám zhodnotil jeho krásnou bitvu na konci. Takže to znamená, že až já dokumentuju bitvu, tak vám First něco řekne o této bitvě, jaký měl pocity z toho, jak přemýšlel při té bitvě a tak dále a tak dále. Takže na to se můžete těšit po bitvě. Jaký zvykem, tak se podíváme před začátkem bitvy na jeho staty. Tentokrát se podíváme na jeho staty pouze s Leopardem, protože si myslím, že jsou velmi pěkný, tak já ti ukážu. A převážně hraje First Leoparda, takže ono to je jako docela irrelevantní. Takže tady máte staty s Leopardem u Firsta. Takže toť k úvodu a můžeme se pustit do toho replaye. Jak jsem mi zmiňoval, je to tam na mapě kanál, vidíme, že docela do zápeček na druhé straně. Má tam co farmit, což s Leopardem je, může velmi dobře využít ten potenciál farmit damage, protože samozřejmě Leopard obrovský DPM, velmi, velmi přesný dělo a naprosto jednoznačný damage dealer, když ho umíte dobře využít, což je taky druhá stránka věci, protože Leopard není úplně lehký tak na hraní. Vidíme, že tady First nespotl, takže tím pádem se posouvá dál. No a co se může stát, tak samozřejmě tady na camper postu můžou být nějaký tanky, což je naprosto logický. Nicméně to, že tady je to LTčko, tam zalezí u té redline na tom kopečku, to už celkem logický není, protože kdyby to byl čekal, že jo, i když v dnešní době jako asi nic novýho, stávat se to prostě může, takže First tady bohužel dostali jednu ránu a viděli jsme tam i tu stovací stejničku, která tam byla, také zalezla u toho VTčka. Takže First jsem najel tady do té krásné pozice mezi těma dvěma kopečkama na tom medflanku. Zajel se za ten cash a má tady krásný výhled na tu bázi a celkově na ten prostor před sebou, který stáhne až tam k tomu horizontu té báze. Takže First nádherně vidí, prakticky kontroluje tady ten mid a jelikož mu se najíždí tanky, tak může roztočit své DPM v Leopardovi, ten svůj kulomet granátový může roztočit a flušet tady do té S75, která se za chvilku rozpadne. Vidíme, že zapnul přesnost, tím pádem prakticky 100% úspěšnost run a naprosto tady nerfnul tu S75 plus další run do Leoparda, který ho taky hodně nerfnul už. Prakticky ten Leopard byl, myslím, že full skoro, takže dostal jako velký damage. A ty možná padne killshot, vidíme. Najíždíme tam ještě LTčko, celkově ty enemy hráči tam najíždí docela jako pěkně mu předělo, že jo, takže to se mu velmi hodí, no tak teď tady vidíme VTčko. Chvilku nestřílel, nicméně First může konzistentně střílet do těch enemáků, takže vidím, že už má nějakých 3000 damage a momentálně zabíjí to VTčko. Plus mu sem najíždí 120 jednička, která mu ukazuje kousek tanku, bohužel tady trošku dělal Leoparda výjimka, bych řekl, nepotahalo. Nicméně TPčko jsem taky najíždí, to znamená, že další rány do enemáků, protože tam prostě najíždí jako úplní opičáci, že jo, takže First toho bez zbytku využívá, protože si myslím, že jako proč ne, že jo, když tam najíždí, tak proč by je nemohl střílet. A dělo do Leoparda a pěkný DPM, komu dovoluje konzistentně a dobře farmit ten damage. Takže vidíme, že tam nafarmil skoro 4 táce, což už je hodně, prakticky z jedné pozice, nebo prakticky úplně z jedné pozice. Takže docela velká jako ukázka toho, jak se ten Leopard vlastně hraje. Protože tohle je přesně playstyle Leoparda, jaký vy prostě chcete hrát. Někam si stoupnout a ideálně nebyt úplně na close fight a prostě farmit to ze zádu. Dělo vám to umožňuje a dohle taky a zkrátka ten Leopard se takhle hraje, no. First tady správně změnil pozici, co bych taky udělal tady tu chvilku, protože už tam nemohl do ničeho střílet. Tak si nejel sem do těch keřů kousek opodál. Má tady na všechny výškovou převahu, tím pádem prakticky vidí úplně všechno, co mu tady píkne. Píkoval mu tam to LTčko, takže mu dal nějaký rány a už to LTčko myslím, že má nějaký, že na dvě rány. Plus First už jako tady v té pozdní fázi hry zjistil, že už jako tady nemusí na kempy, takže mohl v pohodě jako se rozjet dopředu a normálně jako to tady prostě nějak vyřešit, to TPčko, tím pádem snižuje stav bitvy na 2-2. To LTčko tady kousek jezdilo, takže nebude moc daleko, řekl bych, že bude tady za tím kopečkem možná maximálně u té báze. First tady sjíždí dolů a snaží se tady to LTčko nějak spotnout, nicméně to TPčko je zřejmě za tím horizontem
za tou bází, tím pádem ho teď nespotne. Nicméně tady je velmi pěkná rána boku té 120 jedničky a First Day velmi dobře pohotově všimnul, že ta že to LTčko tam projelo tou bází. Toho bych si možná ani já nevšimnul tady v té části bitvy, protože by jsem byl trošku nervóznější, takže ono jako není to úplně jednoduchý, zkrátka si myslím, že já bych si to možná ani nevšiml toho, že projelo tou bází, nicméně tomu dovolilo jistě to LTčko tak zhruba je a teď mu tady může ušetřit nějaký damage. Jsou docela hodně pohyblivý oba ty tanky, tím pádem by tady First neměl mít problém to LTčko nějak zabít. Potom rebalance patchy má i v základu rychlejší reload, tím pádem ani to Adro nemusel použít, nicméně ho pro jistotu použil. Nikdy nevíte, co se může stát. Vidíme tu 120 jedničku, která tady docela fightí tu jeho šedé dvojku. Bohudík, ta šedé dvojka nedala tý 120 jedničce už další žádný damage, protože ho tam nějak jako misnul, no tak což je pro First, aby řekl, výhoda, protože pro First je to prostě víc damage, takže v tuhleto chvilku si myslím, že bohu dík, jeho teammate prostě nebyl dobrý a daroval mu damage. Tady nádherný blafák na to 120 jedničku, která za jízdy má velmi špatný gun handling, takže bohužel, nebo bohu dík, tady to rád minul, protože, jak říkám, 120 jednička za pohybu, ten kruh je prostě přes celou, je to přání, jo, jako jen obrazně řečeno, ten kruh je pak prostě přes půlku té vaší obrazovky, takže ono jako trefí s tím, co za jízdy je prostě jenom čistý RNG, jako to se mu nepovedlo. Takže First se tím zajišťuje, pátý kill, má nádherných 7200 damage a velmi pěkná bitva, plus nějaký dalších 1131 asistovaného poškození. Takže to si čánkého kombinovaného damage, tak má 7300 plus minus a těch 5 kg, jak jsem řekl. Takže, jak jsme tam už již viděli, tak tam First tam nafarmil té pozici velmi, velmi hodně damage. Takže tady logicky má sniper tank, nebo má tankistu snipera, protože tam prostě farmil jako 4000, tam nafarmil prakticky z jedné pozice, což takhle se Leopard prostě hraje, pokud by třeba někdo z vás tvrdil nebo jako namítal, že ale mně se to nejblíbilo, byla to farma a tak dále, tak jako jo, byla to farma, ale takhle se Leopard hraje. Prostě tohle je gameplay Leoparda a pokud tvrdíte něco jiného, že prostě takhle se Leopard, že to je zvláštní, OK, může vám to tak přijít, ale prostě v tom případě úplně neznáte gameplay Leoparda, protože Leopard se takhle dá přesně hrát a tohle je ta situace, do které se vy chcete s Leopardem dostat. Takže já jsem řekl, tankista sniper plus nějaký válečníček za 4 kg a více. Emendo, jak jinak ještě aby nedají v té bitvě. Redly Walters za těch 5 kg. No a ještě High Caliber za... prostě High Caliber, teď nevím za co to přesně. Přesně, to se omlouvá. Takže to se to se můžete i podívat. Já mu ukážu nějaký zárobky, vidíme, že má pěkný zárobky, na to samozřejmě, že tam měl Emendo, tak logicky nějakých 230 tisíc, 240 tisíc plus minus, což je velmi pěkné jednu bitvu. A když se podíváme na ten tým, tak vidíme, že ten tým zdaleka není moc dobrý, jo, jako tady First hrál prostě sám. Takže jako určitě potáhná bitva ze strany Firsta. A jak jsem již sliboval z začátku, tak tady máte zde nějaký plus minus třeba 2 minutky pro Firsta, takže Firste, mohl bys nám tady popsat nějaký ty pocity v té bitvě, jak jsi tam uvažoval, něco bys tam o tom řekl? Dobrá. Tak jo, tak já teda za první musím poděkovat Jacobovi za moc hezký komentář, fakt se mi to líbilo. A jenom ve zkratce nějaký prostě moje jakoby, no to jedno. Prostě ve zkratce dělal jsem jakoby svoji práci, kterou jsem prostě jakožto metko měl prostě v té hře dělat. Takže jsem prostě jel na tu metkovou stranu, spotly se tam 4 tanky, tak jsem tam prostě neskoušel pushovat dál. Tím, že jsem tam prostě chtěl nějak pomáhat prostě těm svým jako teammateům, prostě na tom prostředku té báze, tak jsem se tam prostě jako zastavil na té pozici a kempil jsem tam. A jinak potom ještě nějaký dva důležitý momenty, tak to, když jsem se rozhodoval, když jsem tam přejížděl ten most, tak jsem se rozhodoval právě, jestli mám jet po tom LTčku, nebo radši po té 120 jednice, tak jsem si vybral to LTčko, který se mi potom despotlo, ale určitě si myslím, že to bylo jako důležitý, protože LTčko prostě nechcete nechat někde samotný. Za prvý prostě má, nemá zas tak dlouhý reload, dokázalo by vás ustřílet, a za druhý prostě má, že jo, tu spotovací mechaniku, která vás rozsvítí na těch 20 vteřin, což by mohlo být jako v pozdější fázi ještě jako otravný. S tím, že pak ještě, jak jsem si tam všiml, že přejíždí jakoby z té báze, tak jsem se ho tam snažil hledat, což mi docela pomohlo, že tam na tu bázi najel, jo. Jinak kdyby prostě byl někde zakempenej, tak už bych si myslel, že bych to nějak neuhrál. No a pak už jsem to jenom doklepával, takže za mě povedená bitva. Takže můžu předat slovo Jacobovi. Děkuju moc za pěkný komentář k tomu.
Takže od nás to bude všechno, krásný 10-minutový video, takže doufáme, že se vám to líbilo. Že se vám líbil Firstův pohled na tuto bitvu, nějaký můj komentář. Takže jak říkám, pokud se vám něco líbilo, napište to dolů do komentářů. A pokud se vám to video hodně líbilo, můžete nás podpořit nějakým palcem hore. A my si u vás těšíme, my si na vás těšíme u dalšího videa. Tak se mějte hezky. Ahoj, děkuju. Ahoj, ahoj, zdravím všechny.